Strana 39, před třetím cvičením vidím velký žlutý rámeček, vypadá to, že je to o slovních úlohách, ale je tady mnoho informací, takže já se podívám tady na tu animaci, pamětné dělení se zbytkem, slovní úlohy a vše si postupně vysvětlíme. Tak tady je nějaké úvodní sdělení. Pokud nám při dělení výjde zbytek, musíme si uvědomit, co v daném příkladu znamená, jak s ním při výpočtu naložíme. Tak to mi úplně není jasné. Tohle by chtělo nějaký příklad. Tak tady je první. 17 sportovců mělo na turnaj odjet automobily. Do každého automobilu se vejdou čtyři sportovci. Nejméně kolika automobily sportovci odjeli? 17. lidí sportovců děleno čtyřmi, to jsou do jednoho auta rovná se čtyři, bytek jedna. To vypadá, že čtyři auta a jeden zbyde. Aha, počkat, to nebude úplně tak jednoduché, když se tady ptají nejméně kolika automobily sportovci odjeli. Tak, sportovci nám přiběhli a uvidíme, jak to vypadá, když se dělí do těch jednotlivých aut po čtyřech. No, a co bude s tím letím? Jo, on si vezme svoje auto, takže nebudou potřebovat jenom čtyři auta. Sedmnáct sportovců rozdělených po čtyřech do aut, to jsou čtyři plná auta. A jeden zbyde, takže ten si musí vzít svoje auto. Nemůžeme odpovědět, že sportovci odjeli čtyřmi automobily, protože by se na jednoho nedostalo. Sportovci museli odjet nejméně pěti automobily. Tak tohle je to uvažování o tom zbytku. Jo, vlastně ten zbytek patří do ty odpovědi. Čili oni museli použít pět automobilů. Bezvadný. Je tady jednička, to znamená, že bude ještě jeden příklad. Tak, sportovci odjeli. No a teďka ten druhý příklad. Sednáct sportovců mělo vytvořit družstva po čtyřech. Kolik družstev mohou vytvořit? 17 děleno čtyřmi, družstva po čtyřech, čtyři a jeden zbyde. Tak já teďka radši napřed nebudu nic říkat, počkám na sportovce a budeme tvořit a uvidíme, jak to bude vypadat přímo tady v té ukázce. Tak sportovci přiběhli a tvoříme družstva po čtyřech. Druhé, třetí, čtvrté družstvo. No a co tenhle ten jeden? Ten je sám. 17 děleno čtyřmi, družstvu čtyři lidé, sportovci, vytvoří čtyři družstva. Kompletní čtyři družstva. A jeden zbyde. Tak. Nemůžeme odpovědět, že sportovci mohli vytvořit pět družstev protože by jedno družstvo bylo nekompletní. No jak jsem říkal, sportovci mohli vytvořit čtyři kompletní družstva, no a tenhle ten jeden zůstal jako náhradník na lavičce. Tak teď už tomu začínám rozumět, že když máme příklady se zbytkem, musíme o tom zbytku velice důkladně uvažovat, jestli to náhodou není jako s těmi auty, anebo jestli to náhodou není jako s tvořením těch družstev. Tak tohle si všechno zapamatujte a určitě to použijete v nějaké následující slovní úloze.